Super. Můžeme se posunout k našemu druhému řečníkovi. A jak byl pan Borkovec, dá se říct, investor víceméně do toho offline světa, aspoň z toho, o čem pro nás mluvil, tak náš druhý řečník je naopak investor z toho světa onlineového. A sám se v onlineu pohybuje už od roku 1999, takže už je to celkem doba. A já, když jsem slyšel od něj, že provozoval už víc než 100 webů, tak mě to šokovalo. Já si nedovedu představit, jak bych dokázal se o tolik webů starat. A opravdu to bylo pestré. Byly tam magazíny, e-shopy, cestovka, slevový portál. Jo, napsal 2 knížky a docela se dostal do povědomí svým blogem pasivnipříjem.eu, kde jedno kratší období popisoval, jak buduje svůj pasivní příjem a povedlo se mu ho vybudovat až na částku 100 000 korun měsíčně pasivního příjmu. Takže dá se říct, že dostal se do té pozice, kdy ho to živilo nebo kdy dokázal vyžít z toho pasivního příjmu docela nadstandardně. Paradoxem je, že zrovna nedávno ten největší svůj pasivní příjem prodal a když jsem s ním včera mluvil, tak říkal, že má pocit, že většina lidí má nějakou mylnou představu o pasivních příjmech. Že si myslí, že to je trochu jinak, než si většina lidí myslí. A právě proto Michal Kubíček dneska přijde nám rozšířit obzory o našich možnostech investování ve světu online, kde podle jeho slov jsou výnosy často vyšší než třeba v nemovitostech. Takže rozhodně se těším na to, co uslyšíme. Přivítejme Michala Kubíčka. Ahoj všichni. Mám na začátek takovou kratičkou otázku. Je tady někdo, kdo vůbec má nějaký příjem z onlineu, z internetu? Fajn, takže ta přednáška bude pro všechny ty ostatní. Omlouvám se pro vás. Když se to spustí. Přednáška se jmenuje www.pasivnipříjem.cz. což je vlastně ten blog, o kterém tady mluvil moderátor. O tom blogu jako takovém to nebude, ten blog ještě pořád je na webu, takže jestli jste online, tak se můžete potom po přestávce na to podívat. Nějakou dobu jsem tam popisoval, jak vlastně online příjem nebo online pasivní příjem vzniká. Já teda se přiznám, že musím souhlasit s předřečníkem, že si myslím, že pasivní příjem neexistuje. A nebo když, tak je to pěkně blbý překlad. Protože pasivní příjem, ať to je cokoliv, tak nikdy nevznikne z pasivity. Když si tady sednete na prdel a budete sedět a čekat, až vám přijdou peníze, tak vám prostě ty peníze nepřijdou. Tak to prostě nefunguje. Jo? A bylo to tady řečené a klidně to řeknu znovu, jako ten, kdo si to tak myslí, tak je fakt blázen. Jako, tak to opravdu není. Jo? Za každým pasivním příjmem je dost velká aktivita někde na začátku. Samozřejmě věc od věci. Já bych to přeskočil tady tohle, nedostal jsem takovéto pípátko, takže děkuji moc. A nedostal jsem k tomu návod použití ještě. Nefunguje taky. Funguje, super. Tak, aby jsme si řekli na začátek, vůbec pro vás právě, kteří jakoby nemají žádný příjem z onlineu, jinak teda napřed řeknu, proč vůbec online. Já osobně mám investice jak onlineu, tak offlineu. Jo, děkuji, kdybyste mi řekl, jak to funguje. Aha, musíte to zapnout, tak to je super, děkuji. Tak mám investice jak onlineu, tak offlineu, jak ve firmách, v projektech, v nemovitostech, v akcích, různým způsobem prostě. Už funguji v biznise celkem dlouho, takže už jsem si dokázal nějakou částku naspořit, tak už jsem to potřeba taky do něčeho strčit, protože mám tu špatnou vlastnost, že když si ty peníze vyleží na kontě, tak je většinou za něco utratím. A když je utrácím, tak jsem rád, když to utrácím za něco, co mi zase dál vydělává peníze. Online je to, čemu se věnuju absolutně nejdelší dobu, jak tady bylo řečeno, už někdy od konce 90. let, když jsem začal provozovat jako první weby. Proč je pro mě online jakoby strašně atraktivní? Jo? Protože já jsem možná trošku podobný typ jako předřečník, já se nerad setkávám s lidma, nerad
nerad dělám takovou tu obchodní činu, nerad někoho přesvědču o nějaké svojí pravdě a mám rád svoji komfortní zónu a na rozdíl od něj jsem nebyl ochoten z ní vystoupit nějakým významným způsobem, vyjma nějakých přednášek, mentoringu a tak dále. Ale to se vždycky to beru tak, jakože tady mluvím k nějakému většímu množství lidí, beru to trošičku jinak, ale jakože bych přišel za někým prostě na ulici a řekl mu, hele, jako teď ode mě kup něco, nebo tak to prostě neumím. Jako nemám na to buňky, nejsem prostě na to ten správný typ. Nemám to ani rád, když někdo mě volá, oslovuje mě. Prostě je to nějaká moje komfortní zóna, jak to tady zaznělo. Ten online je skvělý v tom, že online můžete dělat fakt doma s papučí, s pyžama většinou, protože se z toho pyžama ráno nestihnete převlíknout a večer, když končíte nad ránem ve 2 hodiny, tak už se z něj nemá smysl zase vyslíkat, pak občas se vysprchujete. Ale jakože to je v podstatě taková jakoby věc, která mě osobně vyhovovala. Potom se to tak jakoby časem, samozřejmě on to tak jakoby nejde pořád dělat, když chcete trošku vydělávat nějaké větší peníze, když se vám toho nahrne víc, tak zjistíte, že to jakoby nemůžete dělat sám, tak najednou zjistíte, že máte firmu, která má nevím, 12, 15, 30 lidí třeba. Potom vám přijde rodina, tak jako v mém případě, a zjistíte, že vás to jako fakt nebaví jezdit do té práce, že tam se nic nestihnete, že tam přijdete do kanceláře, řešíte prostě, proč se tady ta kolegyně nehádá s tou druhou, proč tenhle ten stolkuje tady tuhletu kolegyni a takové věci. Takže se na to vykašlete, všechny propustíte, vrátíte se zpátky zase do těch papučí a na noze s dětskem vlastně dál budujete ten svůj, jakoby, to svoje online impérium. A to byl můj příběh v podstatě jakoby velice v kostce, kdy teďka jsem zase po nějakých 6 letech jakoby nic nedělání doma v uvozovkách, jsem se zase vrátil trošičku do nějakého života a začal jsem zase se pohybovat jako ve světě reálných lidí mezi normálníma lidma. A to mě na tom online vyhovovalo. To byla jedna věc, že jsem se nemusel moc potkávat s lidma. Druhá věc, která mě na tom vyhovovala, že s relativně nízkou investicí, já jsem přišel počátkem 90. let do Ostravy jako prostě čerstvý absolvent zednického učiliště s 23 korunama v kapse, který nikdy zedníka nechtěl dělat, takže mi to tak jako by tam nebylo moc co vymýšlet. Nějakou dobu jsem se tak jako by různě poflakoval, různě jsem dělal práce. Potom jsem objevil vlastně kouzlo médií jako takových. Začal jsem jako ten zedník teda pracovat jako novinář, což kdo pamatuje 90. léta, tak ví, že bylo tehdy opravdu všechno možné. A pak jsem si udělal nějaké 1, 2 vysoké školy a tak dále. Ale vlastně tak jsem se postupně jakoby dostával k tomu onlineu a nikdy jsem jakoby, jako zaměstnanec, jako novinář, když si vydělával nějakých tehdy prostě 10-15 tisíc, můj nástupní plat byl tehdy 3200 korun, nebyla nějaká velká investice, s tím prostě nekoupíte byt. A je fakt, že jako strašně dlouho jsem žil v domění, že půjčit si peníze je hřích, jo. Takže jsem si vlastně nikdy ani nechtěl na nic půjčovat, takže jsem si to všechno jakoby musel nějakým způsobem vytáhnout ze svojí kapsy. A ten online tady v tomhle tom byl jakoby fajn, že tam s relativně nízkou investicí dokážete dosáhnout relativně vysokého zhodnocení. A porovnání třeba právě s nemovitostmi, předpokládám, že řada z vás tady jakoby nějakým způsobem investuje do nemovitostí, kde počítáte návratnost jakoby spíše na, jakože když si řeknete třeba, že to má 7-8 letou návratnost, tak je to super investice, tak já jakoby v onlineu říkám, že když to má 7měsíční návratnost, tak je to dobrá docela investice, jako jo. Takže je tam jakoby velký nepoměr. Samozřejmě, jakoby když začínáte takhle malém, tak mluvíme o jiných částkách, mluvíme o nějakých investicích v řádu tisíců, nižších tisíců, 100 000 možná. U těch větších investic upřímně řečeno už se to zase začíná blížit třeba, ne tak té nemovitosti, ale začíná se to blížit jakoby nějaké třeba roční, 2-leté, 3-leté návratnosti a tak dále. Tak to byla věc, která mě, to znamená, že jsem jakoby nechtěl se potkat s lidmi, neměl jsem čas a neměl jsem moc peníze, takže proto jsem začal s onlinem. Co na začátku, kdyby vás to jakoby zaujalo a chtěli jste se tomu začít věnovat, přiznám se, že já jsem pasivní příjem jako takový začal budovat jenom jako site-wide business. Prostě měl jsem nějaké portfolio webů z důvodu toho, že jsme dělali jakoby v agentuře služby pro klienty, k tomu jsme potřebovali obsah, k tomu jsme potřebovali weby a tak dále. A ty weby jako stojí nějaké peníze měsíčně. Když těch webů máte v současné době nevím, že jsem část prodal, ale řekněme, že bylo to nějak kolem 400 webů, ještě třeba před půl rokem, tak těch 400 webů vás ten provoz prostě stojí něco. Nějaké desítky tisíc měsíčně to stojí a je potřeba to z něčeho zaplatit. A buď to zaplatí ti klienti, pro které to jakoby děláte, a nebo si z toho můžete vytáhnout jakoby další peníze, protože ty peníze v tom leží. A
to je vlastně to, proč jsem to začal dělat jakoby já. Jo. Vy, když to začnete dělat za účelem toho, jakoby mít z toho pasivní příjem, tak jsou tři hlavní věci, které musíte mít. Musíte mít nějaký nápad, co vlastně. To znamená dokázat si rozparcelovat ten trh, zjistit, co by bylo pro vás zajímavé, k čemu máte vy nějakým způsobem blízko a podobně. Druhá věc, musíte dát nějaký obsah tomu. A třetí věc, musíte najít tu, jak říká se, takové monetizace. Jo? Musíte zatím najít ten biznis, musíte zatím najít ten peníze. Nedávno mi volal klučina, který se mnou radil o tom, jestli si má koupit web. Teď není důležitá ta adresa, ale prostě nějaký web, který jako má velkou historii, má hodně návštěvníků, má hodně obsahu, má všechno to, co tam je, jakoby má ten ideu, má tu kreativu. Jediné, co neměl, je ten biznis. A ten biznis asi nikdy mít nebude, protože to téma je prostě tak vysoce nekomerční a tak prostě rozprostřené, že vytáhnout z toho ten biznis je strašně složité. Ta cílovka, která tam chodí, prostě není jako ta cílovka, která vám tam nechá někdy nějaké peníze, buď přímo nebo nepřímo, o tom si budeme povídat dál. To znamená, je strašně důležité, jako když cokoliv budujete, tak jakoby vidět, jestli zatím jsou ty, jako v uvozovkách, ty dolary, jestli tam ty peníze v tom jsou reálné nebo nejsou. Moc pěkně to tady bylo řečeno předtím v té přednášce porovnání toho realitního trhu a toho peněžního trhu. Tak, teďka představte si teda, že jste přišli na nějaké téma, řekněme, co vás zajímá, rozumíte tomu, jste schopni tam získat nějaký obsah na tu webovou stránku, články, návody, videa, já nevím co všechno. A teď přemýšlíte o tom, jak tam ty peníze dostat. Nejjednodušší způsob je takzvaná PPC reklama, to jste určitě všichni už zaregistrovali. Velká výhoda toho, že za A je to velmi jednoduché nasazení, za B, pokud neporušujete pravidla, netýká se to nějakého alkoholu, drog, léčiv a podobně, tak v podstatě nemáte jakoby omezení a tu reklamu tam získáte velmi jednoduše přes Google nebo přes Seznam, přes dva systémy Google AdWords nebo Seznam S-Click, případně ještě AdTarget. Velice jednoduchým způsobem nasadíte, dostáváte v případě Google 68% jejich revenue. Super. To je jakoby ten nejjednodušší a nejrychlejší způsob, který každý v podstatě jakoby nějakým způsobem nasadí na ty weby. Jsou nějaké oblasti, které jsou zase trošičku výdělečnější, trošku méně výdělečné, zatímco třeba ve Spojených státech jsou slova, za které se platí třeba, já nevím, kolem opravdu jako i stovky dolarů za ten jeden proklik, jsou v oblasti práva, různé náhrady škod a podobně, tak u nás to zatím tak není, u nás to je většinou obecně IT, finance, zakládání firm, obecně služby, názvy služeb. Mluvím teď úplně cizí řečí, prosím vás, protože tady vidím vyjevené velké budíky místo očí. Jo? Když tak pokládejte prostě do toho slajda ty dotazy, já se to budu snažit dál nějakým způsobem vysvětlit. Další z těch způsobů, já nevím, jestli je to docela dobře tady vidět na tom, co to je vlastně AFIL. AFIL je jakoby partnerský program, česky řečeno, a je to moc pěkně řečeno tady na té infografice. Je nějaký poskytovatel nějaké služby nebo nějakého produktu nebo něčeho takového, a ten vlastně za to, že vy mu doporučíte zákazníka, vám dá provizi. Jednoduché. Jo? Funguje to v podstatě jako doporučovací marketing, jenom s tím rozdílem, že vy toho, komu to doporučujete, velice pravděpodobně vůbec neznáte, protože to právě děláte přes online. Jsou dvě možnosti, kde získat tyto partnery, to je buď přímý, nebo získat jakoby ty firmy, které vám ty peníze dají, a to je buď přímý jakoby přímá akvizice, to znamená, že chodíte po stránkách, někde dole v patičce vidíte, prostě vydělávejte s námi AFIL program, nebo staňte se našimi partnery, nebo něco podobného, vy se zaregistrujete, nasadíte nějaké jejich reklamní prvky na své stránky získáváte provize, pokud získáte toho zákazníka. Co je jednodušší upřímně, je být zaregistrován do některé ze sítí, což je třeba tady v tomto případě asi největší síť, která má nejvíc českých partnerů, je současně zahraniční cj.com. Tam jsou nějaké potom další zepsány, předpokládám, že ty slajdy dostanete nějakým způsobem, tak to nebudu všechny ty adresy tady říkat. Tam je velká výhoda toho, že je tam velká koncentrace těch programů. Máte třeba stránky o bydlení, dejme tomu, tak tam můžete prostě mít, já nevím, For Home, Tescomu,
prostě řadu jakoby známých značek. Když se zmiňuji o těch značkách, tak určitě jako vždycky nejlépe se propagují ty známé značky. Znáte to sami. Když přijdete, řeknete, že jste nějaké realitky, prostě Franta Vopršálek tady z Horní Dolní, tak no dobré, super. Jako. Když řeknete, že jste z nějaké jakoby známé značky, kterou zná ten klient, jako vidí na to někde reklamy, billboardy, má dobrou pověst, tak se vám to určitě prodává jakoby hnedka lépe. Prostě stojí za váma jakoby nějaká značka. Tady si vystáváte de facto jakoby jakýmsi obchodním zástupcem té konkrétní značky. To znamená, můj takový jakoby tip pro to, když jdete do afilu a chcete jakoby jít v uvozovkách na jistotu, tak si vybírejte partnery, kteří jsou známí. Budou se vám mnohem lépe propagovat. Budete tak trošku parazitovat jakoby na té jejich značce v dobrém slova smyslu. Další možnost, která je, jsou placené články na internetu. Když máte obsahové weby, ty weby splňují nějaké klasifikace toho, že jsou dostatečně jakoby staré, mají nějakou historii, mají nějaký počet článků v sobě, mají nějaké dobré hodnocení z vyhledávačů, což většinou se stává u různých obsahových webů, magazínů, blogů a tak dále. Tak se můžete zaregistrovat do některého ze systémů nebo z tržišť, kde se setkávají na jedné straně inzerenti a na druhé straně blogeři nebo publisheri, vydavatele, ať tomu řeknete jakkoliv, což vlastně největší ten systém, z toho jsou tady ty dvě infografiky, je placla.cz, jenom taková jakoby podotknutí, mám v tom nějaký podíl, takže neberte to jako propagaci, on to reálně ten stav tak je, tuším v copywritingu má podíl zase Honza Linhart, který tady bude odpoledne. Ono je to takový jakoby propojený, ten trh není moc velký, upřímně řečeno. Těch zhruba asi 12-11 tisíc článků ročně, které se takhle prodají přes ty tržiště, vezme placla, nějaké čísla přesně neznám, nabízí copywriting. Jsou tady docela zajímavá čísla, je vidět, že když se tomu někdo věnuje, tak je to docela zajímavý příjem. Tady vidíte, že v roce 2013 nejúspěšnější bloger si vydělal 310 tisíc, v roce 2014 337 tisíc, v loňském roce to bylo 334 tisíc. Jenom tím, že na jedné straně byli inzerenti, kteří chtěli umístit článek a on ten článek vzal a umístil ho na ty svoje stránky, nebo respektive napsal a umístil na ty svoje stránky. Případně ty systémy dost často umožňují to, že to ani ten člověk nemusí psát vlastně. To je to, jak se tady zmiňoval kolega vlastně, tak já jsem prodal část svého biznisu, který byl vlastně zapojený tady v tomhle tom systému, kdy jsem měl asi, tuším, 20 webů přibližně, které byly v placle napojené a které mi takovým způsobem vydělávaly někde kolem 20 tisíc zhruba měsíčně. To znamená, že vlastně to tržiště se mi staralo o to, že mi dodávalo inzerenty, současně mi ty texty psali redaktoři, kteří jsou zaměstnaní v tom tržišti a já jsem vlastně pouze dělal to, že jsem umísťoval. Zabralo mi to zhruba 3 hodiny týdne času přibližně asi. To je, co se týče jakoby placených článků a tržiští. Druhá možnost je, když máte web, tak můžete mít přímý prodej, nevím, jestli znáte nebo neznáte, ale 100% největší jakoby informační zdroj a zdroj jakoby obchodní, co se týče online, je v Česku webtrh.cz. Je to fórum. Pokud se chcete trošičku jenom zajímat o online, tak určitě vám doporučuji, že se tam zaregistrujte, protože tam prostě to je v podstatě jediné místo, kam jakoby reálně chodí lidé, kteří nějakým způsobem chtějí nějakým způsobem obchodovat jakoby v onlineu, ať už kupují články, odkazy, o kterých si třeba taky můžeme mluvit a podobně. No, určitě je tam plno jakoby zajímavých lidí, když položíte dotaz, odpoví vám, dále je to fakt, pokud se chcete trošku zajímat o jakoby online a vydělávání peněz na internetu, tak vám určitě doporučuji ten webtrh. Druhá takový jakoby menší fórum je Webdeal, kde se taky dá obchodovat. Uběhl. A potom je tady systém, který se jmenuje Link Monitor a který je tuším pouze jakoby jakási výkladní skříň, jenom jakoby jako inzertní tablice, kde si můžete inzerovat svoje weby a přiznám se, že neznám přesné počty, kolik se tam obchoduje, ten je jakoby menší. Tak. Podobně zmiňoval jsem se tady o prodeji článků a při té příležitosti jsem mluvil o prodeji odkazů, je to samé. Říká vám něco SEO? Jo? Jako je to, aby jsme byli ve vyhledávačích na prvních místech, když si někdo zadá třeba prodej nemovitosti Hodonín,
tak ten, kdo tam je na těch prvních místech, tak si buď je v reklamním bloku a platí si tu pozici, anebo dělá něco, čemu se říká SEO, nebo si někoho najmul, nebo má štěstí a vybíhá někde na těch prvních pozicích. Ta oblast, která tady tohle to řeší, to se říká Search Engine Optimization, neboli optimalizace stránek pro vyhledávače. A k tomu, abyste se vlastně jakoby objevovali na těch prvních místech vyhledávačů, nebo ty vaše webové stránky, tak potřebujete jednak mít ty stránky nějak jakoby obsahově jakoby relevantní k tomu dotazu a současně potřebujete nějaké takzvané zpětné odkazy. To znamená odkazy z jiných webových stránek, které na vás odkazují, doporučují vás. Je to vlastně algoritmus, který vychází z vědeckých publikací, kde ta vědecká publikace, která má nejvíce citací, je považována vědci jakoby za top. A podobným způsobem v podstatě velice zjednodušeně fungují vyhledávače. To znamená ty weby, na které odkazuje nejvíce webů, nebo nejvíce relevantních webů, tak ty jsou řazeny na těch výsledcích vyhledávání na vyšší místa. Je to velice jakoby zjednodušeně řečeno, ale k tomu, abyste tyto odkazy získali, tak musíte buď mít super cool sexy web, že na vás lidi budou odkazovat, což v 99% případů není, zvlášť, když je to komerční web, anebo si ty odkazy prostě musíte nějakým způsobem získat, jedním z nich je koupit. Pokud máte svůj vlastní web, nějakým způsobem tematicky zaměřený, tak nic vám nebrání, abyste na tom webu prodali odkaz. To je vlastně i ten princip, proč se tam prodávají ty články. Většina těch článků je v Česku prodaných právě proto, že někde v tom článku je ve skutečnosti odkaz, který zase odkazuje na stránky toho inzerenta. A prodej odkazů vlastně to je další možnost pasivního příjmu. Pardon. Opět jsou na to tržiště z odkazy, anebo opět můžete mít přímý prodej. Když máte třeba těch webů víc, tak jako třeba v našem případě, tak my už máme na to udělaný vlastní systém, které vlastně funguje jako tržiště, akorát, že na tom tržiště si můžete koupit weby jenom, odkazy jenom z našich webů. Úplně na začátku jsem si tady všiml, že tady byla ta malá hra, taková, nebo ta hra, a byl tam ten malý biznis a velký biznis. Já se přiznám, že tomu moc nerozumím. No. Ale mohli jste si tam koupit tady tenhle ten web. Kdo si ho koupil, by mě zajímalo. Hodně lidí. A protože byl levný, anebo protože tam byl jakoby potenciál nějaký. To by mě co zajímalo. Potenciál. A kdo si koupil ten druhý, ty brigády? A to jste si koupili proč? Že tam byl pasivní příjem v tom. Oba dva ty systémy z hodou okolností mi patří. A nebo oba dva ty weby. Jak pay for tweet, což je náhodička, že jo? To se tady tak jako to. Ne, jako ve skutečnosti to bylo, že mi před dvěma dny volali a řekněte mi nějaké dva vaše weby, tak jsem si jakoby první vzpomněl zrovna na ty, protože tady jsem řešil den předtím výplaty u tohohle webu. A brigády zrovna teďka nabízím prodej, takže kvůli tomu mě to tak jakoby napadlo. A tady tohle je takový systém, máte Twitter někdo? A máte třeba, nevím, 100, 200, 500 followerů? Ne? Zatím ne. Tak když jich budete mít jakoby trošku víc, ale už se dá prodávat jako i v malých, jakoby s málo followerama, když máte účet, můžete zaregistrovat i do našeho systému, protože na druhé straně jsou dychtiví inzerenti, kteří chtějí, aby se o nich psalo na sociálních sítích a dávají orientačně někde od 300 do 1000 korun za jeden tweet, za to, že napíšete o nich třeba, nebo retweetnete nějaký jejich tweet. Je to v podstatě něco jako by na Facebooku, akorát na Facebooku to nemá smysl dělat, pro nás teda osobně jako pro poskytovatele tady toho řešení, protože Facebook má velice dobře propracovanou svůj vlastní reklamní systém. My když jsme pouštěli, nebo respektive já jsem koupil skutečně tady ten systém, jsem ho koupil jakoby, tak když jsme ho kupovali, tak tehdy Twitter neumožňoval inzerovat v Česku, jakoby sponzorované tweety dělat. A tak toto byla jakoby jedna z mála vlastně alternativ, ne-li svého času jediná, kde bylo možno jakoby nějakým způsobem zasáhnout i jiné followery, nebo jakoby ty přátelé, kdo má třeba jenom Facebook, aby to přirovnal, než svoje vlastní. Tak to bylo vlastně pomocí tohoto toho systému. Jak obecně ten business model
funguje jakoby strašně jednoduše. Říkám, na jedné straně inzerent, který do toho vloží kredit, na druhé straně jsou twitteristi, kteří mají nějaký svůj účet s nějakým počtem followerů, s nějakým zaměřeným. Inzerent si zadá poptávku, objeví se vlastně těm twitteristům, oni se na ní přihlásí, když se to inzerentovi líbí, tak to odklikne, zablokuje se mu v podstatě kredit a vám se převádí vlastně kredit a nám z toho zůstane taková nějaká malinká částečka, jakoby, čehož vlastně financujeme jakoby ten chod toho. Tak to je vlastně další jakoby z pasivních příjmů, které jsem zmiňoval vlastně i na tom blogu, že z toho vlastně nám plynul taky, protože já sám mám několik účtů, jak svůj osobní Michal Kubicek, to bylo vlastně na začátku na té prezentaci, tak mám nějaké různých projektů a tak dále. Takže to může být takový jakoby vedlejší příjem toho vašeho působení na sociálních sítích. Tak. Infoprodukty jsou v některých sférách sprosté slovo, v některých, já to za sprosté slovo moc nepovažuji, protože pro mě infoprodukt je prodej informací. To, co teďka tady vám dělám, je infoprodukt, bohužel ne s pasivním příjemem, protože velmi pravděpodobně jakoby, je to nereplikovatelné dál pro mě finančně nějakým způsobem, ve smyslu tom, že kdyby to byla uzavřená přednáška, byli jste tady jenom vy a já jsem získal to video a potom jsem to video mohl někde prodávat třeba na svých stránkách, tak to pro mě je jakoby infoprodukt s pasivním příjmem. Ne každý infoprodukt musí v tu danou chvíli vydělat hnedka primárně peníze, ale nicméně je to klasický infoprodukt toto, že předávám nějaké svoje informace, nějaké svoje know-how a na druhé straně si ho někdo kupuje. Klasický infoprodukt jsou taky e-booky, e-knihy. Já sám jsem vydal jednu e-knihu, můžu vám říct třeba případ jakoby zrození toho. Vlastně upřímně i ten blog pasivní příjem CZ byla vlastně jakoby příprava na infoprodukt. Protože prostě v tu dobu jsem měl takovou ideu, že napíšu svoji jakoby další knížku a ta knížka bude právě o tady tom, o čem dneska mluvím. Jo? Aby jsem získal nějakým způsobem cílové publikum pro to, aby jsem získal svoje kupce, tak to není tak, že prostě sednete, napíšete knížku, vyvisíte ji na internet a přijde vám tam prostě 100 lidí, nebo 200, nebo 300, nebo 1000 lidí a koupí si to. Tak to prostě nefunguje. Vy musíte si nejdříve získat to publikum. Buď ho už máte nějakým způsobem, anebo se musíte získávat. V případě třeba tady téhle knížky, která je tady v rohu 50 způsobů, jak získat zpětný odkaz, to byla knížka, kterou jsem vlastně zhruba rok získával jakoby kontakty na zákazníky, to znamená rok jsem nějakým způsobem promoval stránku, kde bylo jenom napsáno, až vyjde tato knížka, dejte mi vědět. Vystupoval jsem na právě různých fórech, snažil jsem se s lidmi komunikovat, radil jsem jim zdarma a tak dále. Zhruba rok to trvala tato fáze. Za ten rok jsem nazbíral něco přes 1200-1300 mailových adres a potom jsem za poslední dva měsíce napsal tu knihu. Měla těch 50 typů, což znamená, já nevím, nějakých 70-80 stránek, nevím přesně. V den, kdy vlastně se jakoby ta kniha začala prodávat, tak se prodalo 300 těch knih a druhý den se prodalo 200 knih. To znamená, za první dva dny se prodalo 500 těch knih. Jenom díky tomu, že jsem měl vlastně za ten rok nazbíranou tu databázi. Tady vidíte ten pasivní příjem, že ve skutečnosti není vůbec pasivní. Jo? Že to, abyste byli schopni prodat 500 knih za 200 korun za dva dny, tak prostě musíte na tom nějakou dobu pracovat. To prostě není tak, jako že se teďka rozhodnu, že udělám knížku, jak nejlépe prodávat nemovitosti nebo jak nejlépe pronajmout prostě byt po babičce. Prostě tak to nefunguje. Vy musíte mít už dopředu jakoby jasné, musíte mít podchycenou tu cílovou skupinu. Ta cílová skupina vám musí věřit a to prostě neuděláte jenom tím, že tu knížku vezmete a vyvěsíte jinam. Takže to je třeba jakoby můj jeden z infoproduktů je ten e-book. Další klasické infoprodukty jsou různé online kurzy třeba. No. Já jsem si koupil online kurz vaření třeba. Baví mě to, zajímá mě to, kdy nějaký prostě šéfkuchař, kterého znám, udělal, já nevím, 30
dílů toho, od toho, jak se ostří nože, přes to, jak se dělá vývar, až po, já nevím, prostě, jak se dělá nějaká bojabéza, tak vlastně si koupil ten infoprodukt a teďka po volné chvíli, když mám čas, tak si prostě na mobilu kouknu, je to online video s komentářem a plus je k tomu vždycky nějaké PDF, třeba s nějakýma receptama nebo s nějakým jako dalším popisem. Ten člověk k tomu zase věnoval tomu nějaký čas svůj, řekněme třeba 14 dní, měsíc, než udělal prostě nějaký ten, třeba těch 30 videí, a dneska to vlastně multiplikovaně jednoduchým způsobem prodává. A zase, je to, zase to prodává jenom proto, protože je to člověk, kterému jakoby věřím a vím o něm, že je prostě expert, jedl jsem třeba nějaké jeho jídlo, chutalo mi to a tak dále. Takovýhle infoprodukt jsem přesvědčen, že může jakoby udělat celá řada lidí. Jako každý může být v něčem dobrý. Jenom si najít tu svoji niku. Někdy prostě budete mít trošku víc zákazníků, někdy budete mít trošku méně zákazníků. Když budete dělat infoprodukt o tom, jak prostě, já nevím, se ladí harfy třeba, tak asi nebudete mít až tolik jakoby těch zákazníků, protože těch harf se pravděpodobně prodá ročně třeba 50 v České republice a asi jenom 20 lidí nebude přesně vědět, jak tu harfu naladit. Jako, tak není to asi takový jakoby biznis, jako třeba něco jiného. Takže ono záleží prostě na tom, jakoby v čem jste dobrý, co umíte, ale v každém případě doporučuji jako nejdříve, než to vůbec jakoby se do toho pustíte, tak musí ty lidi vědět o vás, že vy tomu rozumíte. Aby to nebylo jako ten prostě věčně propíraný případ, kdy paní napsala svůj první e-book o tom, jak psát e-booky. A poslední jako, nebo jedna z dalších věcí jsou třeba webináře. Webináře určitě znáte, se někde připojíte za poplatek nebo bez poplatku a ten člověk vlastně s váma online de facto komunikuje s nějakým větším množstvím. Zase je to věc, která je jakoby jednoduše multiplikovatelná, on vlastně udělá jakoby jednu tu kopii a tu kopii je schopen prodat naraz x zákazníků. Že to jsou infoprodukty. Zajímavá oblast, která je, které si myslím, že bude tady nakonec mluvit Honza Linhardt, který taky má docela slušné portfolio domén, je prodej domén. To já osobně považuji za jakoby asi nejblíž třeba realitnímu biznisu. Je to o tom, že je to určitým způsobem spekulace na to, jestli ta doména bude jednou pro někoho zajímavá nebo nebude zajímavá. Je to obrovská výhoda toho, že ta doména je v podstatě unikátní. Když vy si koupíte tu doménu a někdo po ní jako skutečně touží a chce tu doménu, tak prostě si jinou doménu stejnou nikdy koupit nemůže. Prostě konec. Jo? Existuje tam zase několik jakoby strategií, taková jako asi docela oblíbená strategie, která teda já nejsem jakoby jim zastáncem, jsou jakoby takové ty rychlo obrátky, to znamená koupím doménu za 150 korun registraci a pak velmi rychle najdu nějakého zákazníka, který si koupí za 300 korun třeba. Super, máme prostě jakoby 100% zisk z toho, ale na druhou stranu, jako abyste jako asi cítíte, že tady v těch částkách musíte točit jakoby velké množství domén, aby to začalo být nějakým způsobem zajímavý jako biznis. Druhá možnost je, že to děláte takovým způsobem, že jakoby čekáte na tu v úvodovkách zlatou ránu nebo zlatou žílu, že prostě koupíte doménu za těch 150 korun nebo na aftermarketu, to už od někoho to koupíte třeba za 2, 3, 5, 10, 20 tisíc a čekáte, že to jednoho dne prodáte za 100, 200, 300, 500 tisíc, milion, 20 milionů. To, taky se to děje, tady tyhle případy. Zase pár triků, když byste se chtěli pustit do doménového biznesu. Je to určitým způsobem sázka jakoby na jistotu, ale současně nejistotu. Kupují se domény, které jsou dost často nějakou jakoby značkou něčeho, třeba co v zahraničí funguje a očekává se, že by to mohlo fungovat i v Česku. Je to jakoby hodně na hranici už jakoby nějaké etiky a legality, ale setkal jsem se jakoby v řadě případů s tím, že třeba té zahraniční společnosti v podstatě jakoby napsala vám, pohrozila, řekla, že jakoby tu doménu chtějí a pak souhlasili s nějakým převodním poplatkem, jakoby za administrování toho převodu, který byl samozřejmě řádově vyšší, než za kolik se to koupili, ale byl řádově nižší, než kolik by oni museli zaplatit právníkům, už jenom tím, že by se začali tady hádat s nějakým prostě týpkem někde z východní Evropy. Jakoby, jo.
Takže to je jakoby jedna cesta, kterou já osobně jako moc rád nemám, ale jako je to prostě regulérní, takhle to funguje prostě. Jo. Typo domény, to jsou domény jakoby s překlepem, anebo něco, když prostě má někdo nějaký název, který se třeba špatně vyslovuje, třeba cashflow summit s jedním, dejme tomu. Tak to je taky jakoby vlastně možnost, že potom máte dost omezený, omezenou jakoby manévrovací schopnost, máte malou cílovku na to v podstatě, jo? Pak to vlastně můžete vyčouprat jenom tomu, komu patří ta originální doména. Jo? Takže je to zase taková jakoby spíš, jakoby, z mých očích spíš nejistota než jistota. Co jakoby je naopak jistota, jsou trendy a keywords. Keywords jsou klíčová slova, to znamená, když se vám podaří, zase samozřejmě dneska už je ta situace taková, že ten trh je hodně přebraný, ale zase na druhou stranu já moc nevěřím na to, že už něco tady bylo a už to nebude fungovat, protože to se říká ve všem a pořád vidíme, jak kolem vznikají prostě nové skvělé nápady a skvělé firmy. Tak ty keywords jsou vlastně jakoby spojení, které můžou být pro někoho atraktivní. Třeba, já nevím, bydlení Olomouc, dejme tomu, nebo reality Olomouc, co třeba už dneska určitě zabrané, ale třeba před třema rokama ještě zabrané to nebylo. A takovýhle spojení může být celá řada. A pak jsou trendy. Když sledujete trendy, které jsou zejména v zahraničí, tak vlastně na to si můžete registrovat taky názvy těch domén a jednoho dne to může, anebo nemusí dojít tady k nám. Tak. To budeme blížit pomalečku ke konci, tady to nám je vyřvává, že už máme 3 minuty. Tak bych chtěl říct o jedné z takových posledních věcí, a to jsou licence a pronájmy. To je, když se tak řekne, tak to je vlastně jakoby takový ten asi nejklasičtější pasivní příjem, kdy vy vybudujete zase nějakou věc a potom prodáváte vlastně její kopie. Ať už je to software, jako třeba v našem případě to je, že jsme třeba vymysleli nějaký multilevel systém, který si koupila společnost a jako v rámci toho, že oni ten multilevel systém, teď mluvím o softwaru, jo? Ne o tom systému, jak bude, co, jaké body se budou komu přidělovat a tak dále. Ale my jsme vymysleli ten software pro ně a v rámci vlastně toho, jakoby té smlouvy je, že dneska máme jakoby poplatek z každého jednoho prodaného kusu, který se v tom prodá, tak máme vlastně poplatek jakoby licenci za ten systém, třeba dejme to. No. To tak samo to funguje třeba se skriptama, pokud jste programátoři nebo si necháte něco naprogramovat a máte na to jakoby vy licenci, že to můžete prodávat dál s šablonama, s infoproduktama, fotkama, ilustracima, audiema, vlastně i franchise svým způsobem je podobný systém. Tak a poslední věc, kterou já osobně považuji jakoby za nejvíc jakoby pro mě sexy, tak je investice do ostatních. A to je investice do projektů ostatních lidí. A tady v této oblasti už bych asi odkázal na tu předchozí přednášku, protože tady ta byla si myslím docela dost vyčerpávající přesně v tom, že i když investujete do ostatních, tak pořád musíte být ten, kdo nějakým způsobem v tom má ten hlas. Protože jestli bych chtěl teda jakoby udělat nějakou message tady z té celé přednášky, tak to, že nebojte se onlineu, protože s malýma nákladama můžete vydělat relativně, mít pěknou návratnost. A druhá věc, která je, nemyslete si, že pasivní příjem vychází z pasivity. Děkuju. Předávám žezlo. Děkuji. Děkuju taky. Tak, máme teď dokonce i čas na dotazy, i když dáme si zase jenom jeden, protože pan Kubiček pak bude v betě, i s dalšími hosty a během přestávky, která bude následovat, budete mít možnost se s ním pobavit a zeptat se ho, co vás bude zajímat. Takže vezmeme... Můžu říct ten druhý, to nejsem pasivní ajťák? Můžete. Já se přiznám, že to první vůbec nevím, co to je. Jako vkládání fotek nevím přesně kam. Takže s tím vám neporadím. Už jsem slyšet? Jo. Že s tím prvním vám se omlouvám neporadím, protože nevím, co to je vkládání fotek. Vyberte, kterou chcete. Tak jestli bych mohl, ta druhá, ta mi asi tak jakoby připadá, protože já jsem taky nikdy nebyl jako zručný ajťák a nebudu proto žádný web rozjíždět. To já bych se toho právě až tak moc nebál, protože to, abyste rozjel web, nemusíte být ajťák. Jako spíš musíte být trošku markeťák než ajťák, jako když už teda mluvíme o tom. Ale budíš, jako jak poznat životaschopný startup. Musíte poznat ty lidi, ty lidi musí být nadšený do toho, to je první věc, protože ve velká většina případů, jako nápadů je v pisk, jako, těch je hodně, jo? Jako milion,
každý má nápady, jako. Ale pokud ten člověk, který za tím nápadem stojí, nemá jakoby ten, nemá ten, to nadšení do toho, ten drive a nechce to opravdu dělat, tak ten nápad stojí za starou belu, jako to je o ničem. Takže musíte poznat toho člověka a ten člověk vám musí sednout nějakým způsobem. A říká se, že byste tomu měli nějakým způsobem jakoby i vyvěřit a rozumět tomu, což já teda moc jakoby se přiznám, že mám peníze v projekty, kterým vůbec nerozumím. Věřím jim, ale vůbec jim nerozumím, takže to není asi až tak úplně jakoby to a vydělávají mi jako pěkné peníze. A kde hledat takové indicie? Co se týče těch startupů, tak je plno startupových webů, kde se ty startupy představují a tak dále. Určitě bych se podíval, jakoby, já bych vždycky šel za tím člověkem, který za tím stojí. Jakoby. Ani ne tak za tím nápadem jako takovým. To už jsou potom záležitosti nějakých analýz, jestli na to je dostatečný trh, není trh a tak dále, ale vždycky bych se díval na toho člověka. Jako, co udělal, v čem uspěl, v čem neuspěl. To je taky strašně důležitý, proč neuspěl, proč v něčem uspěl. A když mi takový člověk sedne, tak upřímně řečeno, je docela možné, že s ním půjdu jakoby do čehokoliv. Dobře, děkujeme. Děkujeme Michalu Kubičkovi. Děkuji.